Televize Barrandov uvádí Lokomotiva Tomáš. Posunují, jsou zelené i modré, užitečné dojedné, každá se svým úkolem, zbyt mautu spěchá honem, po kopcích a po poli, Tomáš s kamarády. Tomáš a Špindíra. Na ostrově Sodor už všechny mašinky pilně pracují. Některé z nich mají speciální práci. Percy táhne poštovní vagóny, Gordon táhne expres, Tomáš má svoji vedlejší trať a Puchavec pracuje na skládce odpadu. Jednoho rána Puchavec posouval a tlačil vagóny s odpadem. Tomáš vesele vjel na Puchavcovu skládku. Dobré ráno, vidím, že máš napilno. To mám, Tomáši. Nemůžu se s tebou teď bavit. Musím objet ostrov, abych vyzvedl více vagónů. Potom je dovezu sem a do 5 hodin musí být všechno uklizeno. Tak to řekl tlustý přednosta. Tomáš se usmál. Přivážel dobré zprávy. Neboj se, Puchavče. Až dobafáš zpět, bude tu na tebe čekat pomocník. Jmenuje se Drtící Špindíra. Jedu pro něj do Brandemu. Puchavec potěšeně vypustil pár. Jsi si jistý? Můj pomocník, vážně? Přesně tak, Puchavče, tvůj vlastní pomocník. Tomáš šťastně supěl do doku v Brandemu. Drtící Špindíra tam už na Tomáše čekal. Ahoj, Špindíro, já jsem Tomáš. Ahoj, Tomáši. Špindíra byl malý, hranatý a hrozně špinavý. Tomášovi se Špindíra líbil, ale něco mu dělalo starosti. Pracovité mašinky nemohou být tak hrozně špinavé. A v tom Tomáše něco napadlo. Než tě odvezu na Puchavcovu skládku, tak mám pro tebe překvapení na uvítanou. Počkej tady. Špindíra byl zmatený. Když to musí být, Tomáši? Tomáš tedy rychle odsupěl. Na nízký vagón nechal naložit kbelíky, kartáče, kusy mýdla a houby. Pracovitá mašinka musí být čistá. Puchavec bude šťastný, až uvidí Špindíru čistého a zářivého. A Tomáš radostně supěl zpátky do doků v Brandemu. Tomáš se vřítil do doků. Tady si, Špindíro. Tohle je překvapení na uvítanou. S trochou mýdla buď si jistý, v mžiku budeš zase čistý. Špindíra zalapal po dechu. Nikdy neviděl mýdlo a nevěděl, co jsou to kartáče. Vypadali dost děsivě. Vypadali příliš děsivě. Měj se, Tomáši. Špindíra s hlasitým kraválem vyjel na kolej a v mžiku zmizel. Tomáše to překvapilo. U syčících kotlů Špindíra se bojí čistoty. Týjo. Tak to musím co nejrychleji bafat za ním. Špindíra rachotil a řinčel po koleji. Tomáš supěl a duněl za ním. Zastav, Špindíro! Ale Špindíra nezastavil. Sjel na vedlejší kolej a zmizel. Tomáš se zastavil. Díval se na vedlejší kolej, ale po Špindírovi nebylo ani stopy. Najednou Tomáš zahlédl malý obláček páry. Špindíra se schoval v křoví. Špindíro, slyšíš mě? Ale Špindíra neodpověděl a ani nevyjel. V té chvíli bafal kolem vznešený Gordon s expresem. Co tu děláš, Tomáši? Drtící Špindíra se schovává, protože se nechce umýt. Můžeš mi pomoct? Napadá tě, jak bychom mohli Špindíru dostat z jeho úkrytu? Už vím. Špindíro, poslyš, tady je Gordon. Chceš si prohlédnout vagóny mého expresu? Jsou nejvznešenější na celém ostrově. Tomáš a Gordon čekali.
Ale Špindíra nezabafal, Špindíra nezapískal, nevydal ani hlásku. Díky, Gordone. Špindíra se asi nechce podívat na tvůj expres. Taková potupa. Gordon rozlobeně odsupěl. Za chvilku kolem projížděl Henry. Ahoj Tomáši, co tu děláš? Drtící Špindíra se schovává, protože se nechce umýt. Ty jsi moudrý. Napadá tě, jak bychom mohli Špindíru dostat z jeho úkrytu? Myslím, že mám výborný nápad. Špindíro, ahoj, já jsem Henry Zelená mašinka. Nemohl bys prosím jet se mnou pro velmi speciální uhlí? Tomáš a Henry čekali. Ale Špindíra nezabafal, Špindíra nezapískal, nevydal ani hlásku. U všech nárazníků? Děkuji, Henry. Špindíra asi nechce vidět tvoje speciální uhlí. To je škoda, možná někdy jindy. A Henry sladce odsupěl. Za chvíli se tu sebejistě objevil Percy. Ahoj Tomáši, co tu děláš? Drtící Špindíra se schovává, protože se nechce umýt. Můžeš mi pomoct? Napadá tě, jak bychom mohli Špindíru dostat z jeho úkrytu? Už vím. Ahoj Špindíro, já jsem Percy. Táhnu poštovní vagóny. Jsou červené, dřevěné a plné zajímavých balíků. Chtěl bys jet se mnou? Tomáš a Percy čekali. Ale Špindíra nezabafal, Špindíra nezapískal, nevydal ani hlásku. U zničeného komína, Percy, co já si počnu? Nevím, Tomáši, ale už musím jet. Nechci přijet pozdě. V té chvíli kolem prodrnčel Puchavec, který táhl dlouhou řadu vagónů s odpadky. Měl radost, že potkal Tomáše. Ahoj Tomáši, už se nemůžu dočkat, až mi drtící Špindíra pomůže. Určitě se mu bude líbit posouvání a tlačení odpadků. A Puchavec jel vrávoravě dál. Tomáš se cítil hrozně. U všech žhavých uhlíků Puchavec se těší na pomocníka a já ho vyděsil. A jenom proto, že jsem myslel, že každá pracovitá mašinka musí být čistá. A Špindíra chce jen tlačit odpadky. Najednou Tomáše něco napadlo. No jistě. Už vím, co udělám. Tomášovi osy zazvonily a zacínkali. Špindíro, čeká na tebe obrovská hromada odpadků. Chceš, abych ti ji ukázal? Najednou Špindíra vyjel ze svého úkrytu a najel na kolej. Špindíra se těšil na tlačení a drcení. Napřed Tomáš se Špindírou vyzvedli odpadky v parní továrně v Sodor. Potom vlomozli do stanice Nepford, odkud odvezli další vagón. Pak Tomáš se Špindírou vjeli plnou parou do lomu a nakonec přidrnčeli do Puchavcovy skládky. Výborně, Špindíro! Za chvíli přisyčel i Puchavec. U roztřesených kolejí, ty musíš být Špindíra. A jak se tak dívám, už si začal pilně pracovat. Špindíra byl špinavější, ale mnohem šťastnější. Těší mě, že jsem tady. Jdeme na ty odpadky. A tak Puchavec se Špindírou posouvali a tlačili, naráželi a drtili. A Tomáš se smál, až se mu kolečka třásla. He's the cheeky one.
Na českém znění spolupracovali Bohuslav Kalba, Libor Terš, Pavel Tesař, Roman Hájek, Milan Slepička, Barbora Margitová, Markéta Hájková, Luděk Hencl a Klára Šumanová. Pro Minimax vyrobila společnost Bear v roce 2011.